Krásný den, dnes tu mám otázku od ženy. Dobré ráno, Denisko, děkuji za videa a kontakt. Sleduji vás už dlouho, ale prostě mě to nejde pochopit mého partnera. Ať se snažím, jak chci. Už nedokážu jen dávat. Nemám na to sílu. On je sice velmi dobrý člověk. Nikdy by mi neublížil. Máme harmonii, respekt. Ale mám skoro pocit, jako by byl můj bratr a nebo kamarád a ne milující chlap. Chybí mi vášeň, sex nefunguje, nikdy mě jako ženu nepochválí, i když se upravím. Bere mě jako samozřejmost. Velmi ho miluji, ale myslím si, že kdybych přestala, že ze sebe už nemám maximum anebo se přeorientuju na sebe, tak by v našem případě hrozilo odcizení. On byl celý svůj život sám a toužil prý po ženě, jako jsem já, ale myslím si, že přeci jen nejsem ta pravá. Děkuji za vaši pomoc. Tak já k tomu řeknu svoje dojmy. Svoje pocity a vnesu různé úhly pohledu. Jo, napřed to trošku shrnu. Snažím se pochopit partnera, mám pocit, že on mě ani tak nemiluje, nemáme mezi sebou vášeň, sex nefunguje, já se snažím, já dávám, máme mezi sebou harmonii, respektujeme se, to znamená, jsme spolu i jako bratr a sestra nebo jako kamarádi. Tohle, když vnímáme, jsme spolu jako bratr a sestra, jsme jako kamarádi, máme hezký, harmonický, respektuplný vztah. To je vztah, o kterém by se dalo říct, že v něm vyprchala polarita, není polarita, nebo je tam opačná polarita. Zkrátka taková ta šťáva mezi mužem a ženou je stlumená. Ale spolu s tím chci říct, že tohle se děje v mnoha vztazích, a neznamená to, že by ti dva se k sobě bytostně nehodili, ale že mnoho ze sebe potlačili. Když jsme hodní, tak často potlačíme spoustu svých vlastních pocitů. Jo? A o tom muži je napsáno, on je dobrý člověk. Nikdy by mi neublížil. A současně žena píše spoustu věcí, ze kterých se dá usoudit, že se hodně snaží, že hodně dává, že dává až za hranu toho, co je pro ní příjemné, že už ztrácí energii. A já si myslím, že v tomhle vztahu by bylo velmi zdravé, kdyby se oba zaměřili víc na sebe. Na to, co mě baví, na to, co mi dává smysl, na to, co mě vyživuje. A současně tady chci říct ještě několik dalších komentářů, jo. To, že jsme takový hodní, právě často vede k vymizení vášně, protože ta vášeň je spojená někdy s těmi třecími plochami, s tím nahoru a dolů, s tou intenzitou, s tím pnutím. Jo? Vášeň, to je záležitost propojená s napětím. A napětí souvisí s tím, že jsme každý jiný a tak dále. A naopak porozumění a respekt souvisí s tím, že jsme si hodně podobní. Pak mě k tomu napadá další věc, a sice, že to, že žena interpretuje, on mě snad ani nemá rád, nebo kdybych já se přestala starat o ten vztah, tak se snad tolik odcizíme, že se až rozejdeme. A to si myslím, že vůbec nemusí být pravda. A že by to stálo za pokus. Že by to opravdu stálo za pokus udělat to, jak žena říká, přeorientuje se na seba. A že to nemusí znamenat odcizení, tak jak se obává. Pak je tu další věc, že ten muž celý svůj život žil sám. To znamená, že on teprve objevuje, o čem je život se ženou a může to sebou nést i citlivá místa, třecí plochy, kdy ta žena se pro něj třeba může projevovat nesrozumitelným způsobem. On je za ní vděčný, to i sám říká, že celý život toužil po takové ženě a tak je možné, že i on se bojí, aby něco neudělal špatně. A proto je třeba hodný a nejde do nějakých konfliktů a bojí se, aby neudělal něco špatně.
Kdybych to měla shrnout, tak si myslím, že je tam spousta domněnek, které nejsou podložené pravdou. A co by v takovém případě mohlo pomoct, je si uvědomit, že můj úhel pohledu ještě neznamená, že taková je realita. Já tipuju, že je tam opravdu hodně lásky i ze strany toho muže. A tipuju, že on se učí, jaké to je být se ženou. Tipuju, že má i řadu obav, aby něco nepokazil a proto se snaží být bezkonfliktní a hodný. A žena se pravděpodobně také snaží být bezkonfliktní a hodná. A když se pohybujeme tady v té oblasti, jsme hodní, jsme bezkonfliktní, tak to přirozeně tlumí naší vášeň, naší partnerskou polaritu, tu jiskru mezi námi. A tam bych i hledala. A pak bych ještě upozornila i na to, že každý z nás máme trošku jiný způsob projevování a přijímání lásky. A tak, jak žena zmiňuje, já mám pocit, že on mě snad ani nemiluje, možná on vyjadřuje tu lásku jiným způsobem, než žena očekává, že by vyjádřit měl. A zase ona jemu projevuje lásku způsobem, na který on třeba nemusí reagovat. A tím znovu chci upozornit, že někdy si vytvoříme řadu domněnek, ale realita může být úplně jiná, než jak si to nasuvírujeme v hlavě. A tak co v takové situaci dělat? Nevím, jak dlouho jste spolu s partnerem. Já se dívám, jestli to tu ještě je napsané nebo ne, jestli to je pár měsíců nebo pár let. Ale je možné, že v tomhle vztahu potřebujete projít určitou transformací. A já bych udělala jako žena, že přestanu dělat všechno, co mě stojí moc energie, protože to nějak dýchá z těch slov. Já se hodně snažím a partner tolik nedává. Jo? Tak já bych přestala dávat za hranici toho, co je pro mě už nějakým způsobem náročné, co mě vyčerpává. Začala bych pečovat o sebe, tak aby mě bylo v životě dobře, i když třeba on nejedná tak, jak bych si byla bývala představovala. A riskla bych i tady tu obavu, že se odcizíme ve chvíli, kdy já o vztah přestanu pečovat. Protože to se vůbec, ale vůbec nemusí naplnit. No a další věc, že se navzájem dál zkoumáme a dál poznáváme. A tomu je zasvěcený celý můj profesní život, takže tady určitě najdete spoustu další inspirace ve videích, anebo doporučuji, abyste s partnerem šli na retreat pro páry, na víkend pro partnerské dvojice, kde spoustu věcí prožijete, kde budete moct podpořit i tu polaritu, o které mluvím, kde si budete moct sáhnout i na ty emoce, které mají hrany a které jsou třeba takové temnější. A to můžou být i ty emoce typu nemáš mě tak rád, nebo chtěla bych víc vášně, jo? Vadí mi, něco mi chybí a tak dále. Nebát se toho, protože i tahle konfrontace je často tím důležitým nakopávačem pro změnu. A obecně bych řekla, když ve vztahu máte pocit, tyjo, tak já nevím, má to vůbec smysl, jsme jako dva kámoši, kdybych se o vztah nestarala, tak se asi rozpadne ten náš vztah. A když už jsou naše myšlenky takové temnější, tak to je opravdu čas zariskovat a dovolit si být v tom vztahu přirození a upřímní. A to je právě často to, co tomu dodá potřebnou živost, potřebnou šťávu, potřebnou energii. Protože najednou jsme autentičtí, jsme pravdiví a i když to třeba bolí, anebo my si jenom myslíme, že to bude bolet, tak nás to dostává do kontaktu. Jo? A ta vášeň, jiskra, energie ve vztahu, láska ve vztahu potřebují typ hlubokého kontaktu. A nejenom respekt, jsme na sebe hodní, jsme milí, svoje pocity potlačujeme, hlavně, abychom tomu druhému neublížili. Protože takhle vytváříme vztah, který je, jak jsme říkali, respektuplný, ale je v něm odstup a chybí v něm vášeň. A to je fajn na pracovišti, ale ne v intimních vztazích. Takže tam chceme i víc té intenzity, víc konfrontace, protože nás to oživuje a prohlubuje a spojuje.
Tak já doufám, že to bylo užitečné nejenom pro dotazatelku, ale i další, kdo třeba znáte nějaké podobné situace ze svého života. Určitě sdílejte tohle video. Kdybyste hledali další zdroje, najdete je na denisapalečková.cz. Na mém YouTube kanálu se můžete přihlásit k odběru a získávat tak i upozornění pokaždé, když natočím nějaké nové video. A kdyby vás zajímal ten kurz, o kterém mluvím, Retreat pro páry, najdete ho také na webových stránkách. Můžete buď to přijet, anebo se zúčastnit i živého přenosu ze svého domova, což je varianta vhodná pro ty, kteří třeba neradi cestují, mají dlouhou cestu, mají malé děti, mají tolik práce, že to nestíhají a potřebují se třeba alespoň jenom částečně podívat ze záznamu, což je také možné v daném případě. A nebo třeba mají partnera, který nechce jít na kurz, ale doma se podívá. Tak mějte se krásně a já se budu těšit opět na viděnou.